Já pořád říkám, že ty máš patent na důležitý góly, dáváš je v baráži, dáváš je v playoff, když o něco jde. Dneska asi ohromná radost. Jo, tak nedá se to ani popsat slovy, ale já jsem rád, že to tam prostě padlo a je úplně jedno, kdo to dal. My máme nějaký společný cíl a zatím si jdem. Popravdě řečeno, já jsem tě takhle vystřelit asi ještě neviděl, kde se to v tobě vzalo. Těžko říct, no. Asi věříme prostě, no. Asi jsem věřil chvíli. Rána jako zděla, to si odkoukal od Štěpana Zacharčuka nebo od Lukas Nageruda možná? Ne, on mě tam dvakrát nahulil pytlák, předtím ve druhé třetině jsem zblokoval dvě střely, tak jsem si řekl, že bych taky mohl to tam nahulit, no a ono to vyšlo. Dneska jste se ale na toho gola načekali, to bylo až neuvěřitelné, co všechno jste spáli do té doby, než to tam spadlo, tak nebáli jste se trochu? Tak bylo to trošku vyhrocený, ale jako na druhou stranu jejich golman zachytal výborně. To, že nám to tam teď nepadá, neznamená, že nám to tam nemusí padat i příští zápas a uvidíme. Ten golman se ale zranil 3 minuty před koncem. Myslíš si, že to určilo to prodloužení, nebo že tento nův gol by nechytili, kdyby tam byl on? Tak já pevně věřím, že bychom ho dali taky tak. My jsme prostě si šli za tím cílem a sebrali jsme druhý vítězství a ještě nás čeká další dvě sebrat. Stejně jako včera, vy jste prostě měli výstřel na branku i optickou převahu, ale nedařilo se to dlouho vyjádřit gólově. Bylo to o to těžší, že Slávě šla do vedení už v 10. minutě, že včera jste ji tam nepustili? Tak bylo to trochu svazující, ale jak jsem řekl, prostě my si jdeme za tím společným cílem a věřili jsme, i když jsme prohrávali. To, že nám to tam teď nepadá, to je věc, s kterou asi nic neuděláme, ale věřím, že příští zápas to bude lepší. Matěj Filip včera říkal, že ve druhé půlce zápasu se možná trochu projevila na Slávy únava, ale dneska mi to vůbec nepřišlo. Dneska mi přišlo, že ty týmy byly s energií tak na stejno, jak jsi to viděl. Jo, já bych asi souhlasil, protože řekl bych, že síly byly celkem vyrovnaný. Na to, že kluci slavistický mají za sebou jednou sérii, tak docela šlapou. V playoff teďko nastupuješ se Vladem Sorokinem, jak se ti s ním hraje a jak spolu komunikujete? Rukama, nohama, ale tam, kde je vůle, tak tam to jde, takže já jsem spokojený a doufám, že je spokojený i on. Ten zápas šel až do prodloužení, ono bylo na spadnutí, že byste jeden zápas doma prohráli, ale jet s 2 výhrama je určitě o dost příjemnější. Je, ono takováhle prohra, věřím, že zabolí, takže hlavně my jsme to brali jako takovou povinnost, prostě tedy urvat ty 2 domácí zápasy. Určitě se nám ulevilo, že jsme to zvládli. A jak se těšíte do Edenu? V základní části jste tam vlastně vyhráli 3-0. To byla jediná naše nula v sezóně, kterou jsme udrželi, tak na to asi budete chtít navázat. Jo, tak kéž by to bylo takhle jednoduchý, ale jak jsem řekl, super bojuje. A v Edenu to bude těžký. Tam, když jsme hráli proti ním, tak tam neměli Vampyho, neměli tam Bedínku. Já nevím teda, jestli bude Bedínka nastupovat nebo ne, ale byli o dost oslabenější, než jsou teď, takže už je to bude neba a rudy, až tam pojedeme teď. To jsem se na to, Matyho, zeptám se i tebe. Je to nějak speciálně vyhecovaný tím, že se spoustu kluků v té Slávii znáte, že znáte Krůžu, že znáte Vampyho, že znáte Pytláka, Říhu a takhle. Proběhly nějaké hecovačky třeba před tou sérií, nebo je to během toho zápasu poznat? Tak je to takový trošku okuřenější, ale jak jsem řekl, prostě nás zajímá ten společný cíl a to je prostě postup do extraligy, ať proti nám stojí kdokoliv, jestli to je v létě kamarád nebo ne, tak teď se na to vůbec nehraje, teď je to prostě soupeř a tam člověk musí na krev, tam vůbec neexistuje žádný kamaráčov.